Anketa Senior roku Karlovarského kraje zná své oceněné osobnosti. Veřejnost mohla nominovat jednotlivce z našeho regionu ve věku 60 a více let. Vyhlášení proběhlo ve čtvrtek 8. listopadu ve Velkém sále Městského domu kultury v Sokolově. V letošním roce přišlo 71 nominací na 26 osob. Z těchto 26 seniorů jsme vybrali 3, kteří dneska dostali hlavní cenu, a dalších 5 seniorů dostalo zvláštní cenu hejtmanky Karlovarského kraje. Proč tuto akci děláme? Já se domnívám, že našim seniorům toho hodně dlužíme a Karlovarský kraj, jistě všichni zaregistrovali, problematiku seniorů a respektive podporu seniorů má jako jeden z hlavních pilířů. Moderátorem odpoledne byl Vladimír Hron, který také zaspíval několik písní. Jediná lásko má dívko v modrém. Ocenění předávali radní Karlovarského kraje v čele s hejtmankou. A ten důvod je velmi jednoduchý. Poděkovat za tu moudrost, za ty zkušenosti, za to, že pomáhají druhým lidem a za to, že jsou ještě v takto vysokém věku aktivní. Držitelé titulu Senior roku získali skleněný artefakt symbolizující logo Karlovarského kraje vyrobený sklárnou Moser, pamětní listy, dárkové koše či květiny. Jako první si pro cenu Senior roku přišla Marie Micková. Lékařka, garant pro rehabilitaci, byla odbornou asistentkou první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze, pracovala jako vedoucí lékařka v lázeňském hotelu Hvězda Mariánské Lázně, kde má stále menší úvazek. Kromě toho přednáší o lázeňství a jeho významu. Druhým oceněným se stal Zdeněk Bašus, který se dlouhodobě věnoval technice zpracování a technologii při výrobě porcelánu. Řídil mimo jiné výrobu porcelánu v závodu v Nové Roli. Zásadním způsobem přispěl k rozvoji tohoto odvětví v našem regionu. Třetím držitelem titulu Senior roku je Ján Cabadaj, zakladatel hospice svatého Jiří v Chebu. Doktor Cabadaj se zasloužil o rozvoj paliativní péče v Karlovarském kraji. Věnoval se oboru neurologie, byl primářem neurologického oddělení chebské nemocnice. Pracoval v komisi sociální a zdravotní, účastnil se politického života v radě města Cheb. Doufám, že budu mluvit i za ostatní oceněné a chtěl bych naším jménem poděkovat jak těm, kteří nás na ocenění navrhli, tak i těm, kteří nám to ocenění přiznali. Věřím, že ta dobrá nálada, která tady byla v první části tohoto odpoledne, vydrží po celý večer a přeji vám, abyste se dobře bavili. Ostatní ocenění převzali jubilejní sadu porcelánu Tun, vyrobenou ke stému výročí Československa, a rovněž pamětní listy, dárkové koše a květiny. Ceny hejtmanky Karlovarského kraje získala pětice seniorů. Jako první Irena Černá z dílničky komunitního centra armády Spásy v Karlových Varech, kde vyrábí řadu originálních věcí. Peníze utržené z prodeje těchto výrobků jdou na podporu poskytovaných služeb. Paní Černá se dále aktivně věnuje pletení výrobků pro nedonošená miminka, nedoklubko, či pletení pro Ugandu. Příkladem aktivního seniora je i další oceněná Eva Kocánková. I přes svůj důchodový věk je stále zaměstnankyní Karlovarské krajské nemocnice na plný úvazek. Její první pracovní poměr započal v nemocnici již v roce 1956. V současné době pracuje jako šatnářka a svou energii i pozitivní přístup k životu rozdává mezi personálem nemocnice a mezi pacienty. Pro cenu si přišla také Jitka Pokorná, která zpívá v pěveckém sboru důchodců v Háječku a často tak v domovech pro seniory pěveckými vystoupeními potěší mnoho lidí, třeba i o generaci mladších. Dále organizuje různá setkání starších lidí, výlety a relaxační pobyty pro seniory a zdravotně znevýhodněné. Je aktivní v seniorském klubu v Háječku, ve Slaměnce při bývalých chemických závodech Sokolov, kde dlouhá léta pracovala, a i v organizaci pro lidi s civilizačními chorobami. Čtvrtá oceněná, Eva Rudolská, založila v roce 2004 klub seniorů v Nejtku, kde více jak 10 let působila jako předsedkyně. Vždy se věnovala pořádání kulturních a společenských akcí pro seniory. I přes svůj věk a zdravotní stav se i nadále účastní akcí, které klub pořádá, a je pro seniory v Nejtku vzorem životního elánu a optimismu. Pětici držitelů ceny hejtmanky uzavřel významný patriot Mariánských Lázní Václav Větrovský. Lidé ho znají jako neodmyslitelnou součást dění ve městě a jako neúnavného pozorovatele a dokumentaristu jeho života. Dnes, po 26 letech v důchodu, je známým podporovatelem seniorů. Mimo jiné je každodenním návštěvníkem studovny městské knihovny Mariánské Lázně, kde ochotně pomáhá svým vrstevníkům. Jeho motivační formulí je: vy sami nevíte, co dokážete, a jeho osobním heslem: nic není nemožné.